Ahoj. Ahoj. Dobře. Dobře. Musíme udělat nějaký úvod. Jasně, musíme udělat úvod, tak se mi nedaří zamčit bránku. Tak uděláme úvod. No. Tak počkej. A, slepičky tam. Aha. Tak to nevadí, ne? To nebude takový problém. No, uvidíme. Hele, musíme udělat ten úvod. No, udělej. Tak počkej, tak... Kolikrát je dneska 12. Jo. Takže dneska je 12.4.2020. No. No a já jsem se rozhodla, že uděláme takový velikonoční vlog. Dlouho jsme nic nedělali. Jo. Že jo? No. Takže začínáme dneškem a zítra jsou Velikonoce a Alda má svátek. No, 13. 13. a svátek. No. Ali, zamávej! Ahoj. Čekaj, ti zkusím chytnout, tak to bývá v těch fotkách. Za ucho. Za ucho ti chytnu. No. Říkám. Co tam děláš? Umývá se. Já tě vidím, pojď nahoru. Dobrý, no. Už mám zase polumáčenýho. Ještě, že mám černýho. Že nemá bílý nohy. No. A je tady nádherně, tady nádherně. Že Alešku? No. Já vypadám jak strejc. S tím vlasem, to je strašný. Dneska máme velkou akci, že? Stříhání. Musíme ostříhat Aldo. No. Tak uvidíme, jak se to povede. Na krátko, no. Aby si nikdo nemyslel, že stříhám Aldu jenom kvůli tomu, že je karanténa, jo? Tak to není pravda, protože já Aldu už od určité doby, co jsem se to naučila, stříhám ho pokaždý, že Ali? No. A celkem mi to jde, že? Jo. No. Je, ty brďo. Bojene, ty do toho středu. Ty si to teda užívaj. Bojene, no dneska neblízko teda nahoře. To je asi teda. Já to vidím, no. Já srandu. Jaká zněla otázka? Jsi chceš jít na tu zříceninu nebo do Znojma? Ta zřícenina není ve Znojmě? Ne, to je na kousek od Znojma na druhé straně. Nějakých 101 km odsud. Kam chceš ty? No to jedno. No, my se totiž chystáme zítra na výlet. No. Protože už to doma nemůžeme vydržet, že? Jo. Už jsme nebyli na výletě strašně dlouho. No. Jak dlouho? No rok. Naposledy jsme byli... Před tohletem. 10.8. Jo. 2019. Jo. Tak jsi odjel. No. A od té doby jsme se nikam dostali a ještě ta karanténa teďka, jo. Takže... Zítra nasadíme roušky, jo. Dezinfekci, no. A pojedeme na výlet. No a uvidíme. A teďka je teda otázka, jestli půjdeme do toho Znojma, anebo na tu zříceninu, takže? No nevím. Jestli chceš jít na zříceninu, musíme to si přiznám ještě. Mm-hmm. Protože bychom se stejně vraceli na tu stranu. Tak půjdeme na zříceninu. Tak můžeme, no. A pak to vezmeme přes Znojmo. No, na druhou stranu potom. A já se tam za náma škrabe. Já vím, a má ten se... výraz. No. Ajko. Ajinku. Tady se škrabe. Ačkej. Tady Agnes. Pan Ajo. Ajo, pane Ajo. Pane Ajo, ukažte se. Ten Ajo se nechce ukázat. Vy tamhle. Mě zase vydešel. Já než tu kameru otočím, tak ty psi jsou úplně jinde. Úplně včeru. Úplně včudu. Máš pěkný naušnice. Já si přesednu. Uděláme kapce reklamu. Takže tyhle ty naušnice vyrábila moje sestra a najdete ji jako samoval dílnička anebo tvořivé pacičky. Že? Jo. A má krásné výrobky. No. Háčkuje, prodává vlnu, přízy a prostě má naprosto dokonalé věci.
Že jo, Ali? Jo. Že jo, Ali? Jo. Jsme tam vidět? Jsme. Jo. Jsme. Dneska jsem musela stříhat, to je fakt strašný. No. To je fakt nějaký strejda. Vůbec k mně nehodíš. No, co mám dělat? On by nepřišel sám. Asi ne. Že nebe ne. A měl něco jiného na práci. Takže před? No. Před? A za chvilku bude po. A jinak ta růžová ti sluší, aby si nosit častěji. Děkuju, děkuju. Tak, dobrý, co? Já nevím. To sice nevidíš, ale já jsem naprosto spokojená. Dobrý. Dobré ráno. Hoty, to probotí, dejte, dej se bavl. To zlomila. To je tím, že se nemají ženy být, chápeš to? Teďka jsi potrestán, za to podívej. Ukaž to, prosím tě. Co budeš dělat jako teď? S tímhle nemůžeš na mamku ani na segru. Nic. Převážím. Takže nech si tohle jenom. Já to převážím. Nech si tohle jenom, no. Ne, to převážu. Co? To převážu. Jo, tak jo, no. Jo. Měl jsi udělat novou, jako jo. To se zlomilo, no. Ukaž mikinu, jako máme krásný. Máme stejný mikiny, že? No jo. Au, a teď to bolí. Teď musíš. Máme moderní navigaci. Jo, to máme. No, ale opět se nám stává to, že když vždycky se my vypravíme na výlet, tak se zkazí počasí. No. Že? Takže zase začíná trochu poprchat. Tak uvidíme, co z toho našeho výletu bude. Že? No. Tak a jedeme. Cestou jsme objevili nějaký restaurant, fitnessko, něco takového tam psali. A úplně nás zaujal. Tady ten obr pták. A ještě jeden pták. A ten je ještě větší. No nějaký rekreační areál je tady prostě. A zastavíme. A to je tady ten pták. Prostě to je vůbr. Chápete to? To je nádhera, co? To je da. Ale on je krásný. Neuvážu. Když si to máš, tak to neuvážu. Ne. Jakože máš krátký ty tkaničky. Jo. Jo, tak asi dobrý. A tak teďka tady nikdo není, že jo? Takže vlastně, jak, už nikdo je?
Ne, vítr. To se říkalo. Tak dobrý, takže tady můžu nechat ten obal na kameru, to ničemu nevadí. A jak jsme teda na místě? Jsme na místě. No a tohle je ono. Paradoxem je to, že jsme zastavili přímo u té zříceniny. Jo. Takže jsme vlastně nešli ani žádnou procházkou, zamčím auto. Zamčela. Ano, Alda vytahuje svůj nový foťák. Který prošel Afganistánem. Který prošel Afganistánem. No a jdeme se podívat na hrad Kornštejn. Hrad Kornštejn. Teď jdeme k nějaké bráně. Ale budeme muset jít asi touhle cestou, ale stejně se podíváme k té bráně. Jak to vypadá? Tady nemáš vstupovat, vidíš? Jo. Zákaz vstupu. Červen, září. Tak jsme právě zjistili, že jsme jeli nějakých 110 km. A my jsme se tady vlastně vůbec nedostali, protože my jsme vůbec netušili, že, jako, že to bude naprosto takhle uzavřené a dostaneme se nikam. Takže my jsme prošli jenom tady tu cestičku a dál už nic není. Tak jsme si polili ruce dezinfekcí. Smrdíme jak tchoři. Smrdíme jak tchoři, vnese to takhle. Kat, a to musím najít v té kameře. Takhle. A dostali jsme to v naší obce, která Lomnice nedostala nic, takže tím mají trochu smůlu. No, roušky jsme sundali. Jedeme autem a pokračujeme v cestě a já mám strašnou chuť na zmrzlinu. Tentokrát neřídím já, bude řídit Alda, takže se podíváme na jeho řidičské umění, že? Zatím jedeme dozadu. Máme zmrzliny u místního Vietnamce. Ano, ruce jsme si umyli. Ruce jsme si umyli dostatečně. Pak jsme si koupili zmrzliny, Alda má obyčejnýho ledňáčka a já mám Magnum. No. A samozřejmě cestu k hradu jsme nenašli pěšky, takže jsme se rozhodli, že půjdeme autem. Zeptali jsme se jedné paní v obchodě a půjdeme tam autem, že? Mm-hmm. No. Ale je to zavřený prý. Ale to stejně zavřený, a tak to je jasný, že to je zavřený, jenom prostě jsme chtěli někam vyjet, že? V té karanténě. Mm-hmm. Tak Eli, měl bys zhodnotit náš výlet. Super. No. Občas zabloudíme. Ano. Jedu super autem. Mhm. Pořídíme si to stejný větší. Mhm. Žádní lidi nikde. Ano. Akorát ty kolisty bych zrušil teda. A co dál? Masu s nejúžasnější ženskou, kterou si chci vzít, ale nevím kdy. Až pomine koronavirus.
Tak jo, takže my se loučíme. Už jenom vlastně pojedeme teďka. Jo. Teďka jenom pojedeme, doufám, že jdeme. A zase někdy možná uděláme nějaký... Jo. Nějaký vlog z našeho výletu, takže... Ahoj! Tak čau!